Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme polskou mapu Wałbrzych 6.1 a máme tady autobus Neopolan N4016. Na začátek bych chtěl poděkovat všem našim členům, kteří podporují tento kanál. Díky moc. Máme tady dneska takový polský 90, protože tahle mapa je situovaná do let 1996 až 1998, mám takový pocit. A tento autobus se právě v těchto letech vyráběl a mám pocit, že tady i přesně jezdil. Takže ho tady máme v tom podnikovém nátěru, je to asi nejspíš nějaký ten dopravní podnik města Wałbrzych. A tento autobus je vyráběný, myslím, od roku 1986 do roku 1999. My tady teďka máme samozřejmě rok 1997, tak aby to všechno nějak tak sedělo. Máme dneska už takový zimní počasí, minus 7 stupňů Celsia a máme všude vrstvu sněhu, takže docela velkou vrstvu sněhu, takže to bude dneska zajímavý. Myslím si, že to může na silnicích určitě aj klouzat. Takže si jdeme lehce představit autobus a jdeme na to. Tak, takže já už mám teda nastartováno, aby samozřejmě se autobus nějakým způsobem vyhříval. Já teda mám otevřený dveře, takže musím za chvilku vlíst dovnitř a zavřít. Ale ukážeme si autobus, je to už docela starý model do OMSI, ale já jsem si ten autobus tenkrát oblíbil hned z několika těch důvodů, který vám za chvilku řeknu. Má docela kvalitní textury na to, jak je ten model starý. Myslím si, že nevypadá vůbec zle. Když si vlezeme dovnitř, tak můžeme vidět, já si teda jenom zavřu dveře, můžeme vidět docela kvalitní textury a i v interiéru. Máme tady takovou tu klasickou palubku, tu palubku, kterou známe například i z nějakých manů nebo Mercedesů. Takže tu palubku všichni asi dobře známe. Co se týče interiéru, tak není to teda, nebo toho prostoru pro cestující, tak není to žádný zázrak, ale zas to není nejhorší. Ještě si takhle rozsvítíme světla, který asi necháme rozsvícený, protože tím, jak je zima, tak zas tak světlo úplně není venku, je takový šero. Takže ten interiér nevypadá úplně nejlíp, ale zase nevypadá úplně nejhůř, jo. Prostě je to asi to, co byste očekávali od takhle starého modelu. Já si myslím, že starý je ten model určitě přes 10 let, jo, že to je fakt jako starý model do OMSI. Ono můžete to vidět i tady na těch detailech, například pod sedačkou, takže ty textury jsou takový jednotvárný, není to úplně vymodelovaný, je to prostě jenom rovina, rovná plocha všude, takže asi tak. No. Ale to je první věc, čím mě teda tenkrát ten autobus tak jako překvapil a proč jsem si ho oblíbil, tak teda, že má docela pěkný textury na tu dobu a třeba, že si autor pohrál s animací dveří, jo, že ty dveře se nechovají jenom tak jako jednotvárně, jak u ostatních modelů, ale prostě když je otevíráte a zavíráte, tak se nejdřív zavře pravý křídlo a pak levý křídlo dveří, což tenkrát ty autoři ještě u těch starších modelů vůbec tady tohle nedělali, kašlali na to a tady se ty dveře chovají aspoň tak, jak mají a dodává to takové té realističnosti. Tak, my si můžeme asi nastavit linku, já se teda podívám ještě na jízdní řád, jak můžeme vidět, tak pojedeme dneska linku 10 z tady konečné Konradov na Glinik Starý. Moc polsky neumím, takže vám o tom nic moc neřeknu. Jak můžete vidět, je to cca 30 minut nebo 28 minut dlouhá linka. Tak, já si teda nastavím tu linku. Mělo by to být Ačko je road, cíl, takže mod je, tlačítko mod je linka. Tak tady dám 0,10, 0,0. Všechno hezky ještě po staru. Ačko je teda směr a to si dám 1. Tak, jak vidíme, Glinik Starý, ještě se podívám. Takhle mám to všechno krásně nastavený. Jak můžete vidět, tak teda cestující nastupují i zadníma dveřma. To je super. Já jsem si tady dal multiakci, jako tlačítko, že se mi zavírají a otevírají oboje dveře na jedno tlačítko. To jsem si nastavil samozřejmě přes Stream Deck. Tak, kolik máme hodin? Tady tohle předpokládám, že bude nějaký panel jako pro zpoždění, takže tím líp.
aspoň to takhle hezky uvidíme na očích. A já si myslím, že my už teda můžeme asi vyjet. Já teda ještě klasicky takhle promáčknu brzdu a plyn. Tak, OK. Já bych ještě teda zařadím jenom neutral. Tady můžeme vidět jo, hodiny 10.25 a... Jo, a tady máme 10.25, takže můžeme krásně vyjíždět, to je parádička. Tak, jak jsem říkal, bude to asi trochu klouzat. Když teďka takhle tomu přidám, tak tady to teda úplně neklouže ještě, tak uvidíme, jestli to bude klouzat někde po cestě. Tady auta asi čekají na to, až já projedu tady tím mostem. Tak, a vůbec teda netuším, jestli tady nějakým způsobem bude fungovat hlášení, jo. Ta mapka... tady teda, vy jste se tady postavili docela blbě, hoši. Ta mapka není úplně aktualizovaná, co jsem tak pochopil, takže... No, a teda... Už to začíná klouzat. Tak, hoši, a my jsme asi dojeli. Tak, podíváme se ještě zvenku, jak můžete vidět, tak... No, kola se točí a nic to nedělá. Super. Tak, já teda dám výstražáky. Já se zkusím rozjet přes ruční brzdu. Ne, to prostě nepomůže. Tak, jde tady nějakým způsobem vypnout ta kontrola trakce, nebo nejde? Co je tohle? Ne, my budeme muset prostě couvnout. Tyjo, tak problémy hned takhle ze začátku. Protože já si myslím, že ta bílá... to jsem nechtěl. Že ta bílá plocha, která tady je, tak ta by nemusela klouzat. No, ta by nemusela klouzat. Prostě bohužel tady tahle silnice jako fakt klouže. Tyjo, tak to je teda hustý, no. Tak, necháme projet asi ty auta tady. Jo, oni mě tak jako odřou bok, nevadí. No, tak to já vůbec nevím, jak se teda rozjedem. Ty brďo, no. Tak to je hustý. Já teda se tady marně snažím najít nějaký tlačítko, který by ovládalo. Já prostě, když takhle přidám, ne, tak to hned cípne, protože samozřejmě ty kola prokluzují. No, co budeme dělat? Tak, hoši, a to jsme asi jako v prdeli. No nic, tak já budu muset asi zajet zpátky do té smyčky. Já tady bohužel teda nevidím žádný tlačítko na vypnutí kontroly trakce. Bohužel... To nevím ani co je. OK, takže já budu muset zajet zpátky do té smyčky. Takže já dám takhle zpátečku. Ale vidím, že aspoň topení funguje, protože mi tam krásně už nabíhají teploty. Tak a já se budu muset asi trošičku rozjet, no. Což nevím teda, jak udělám, protože tady je samozřejmě hned takhle zatáčka, takže to bude zajímavý. Tyjo, tak to jsem teda nečekal. No, zpoždění nám samozřejmě hned takhle nabíhá, takže... To je jako úplná par... No, tyjo, tady to... Ještě to klouže, to je strašný. Tak, já dám tady zpátečku. Já tam trošku tak zajedu do té ulice, která je tam nahoře a uvidíme. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Tam stojí takhle blbě ty auta, no já doufám, že tam nebude... Že tam nebude žádná... Hele, já bych možná mohl dát... Tady jde dát takhle jedničku zařadit. To musím teda manuálně. Bohužel tady to auto budeme muset asi trošku škrábnout. Já teda nechápu, proč to řadí, když jsem tam jakoby manuálně zvolil jedničku na té řadičce.
Ty jo, my to asi nevyjedem. No, tak já tady budu teď dělat nějaký pokusy, asi z toho budete mít nějaký timelapse, protože já teď vůbec nevím, co mám dělat. Jestli nevyjedem tady tenhle malý kopeček, tak nevím, jak se poperem prostě se zbytkem mapy, jo, takže... Vůbec nevím, jak tady tohle teďka vyřeším, takže... Timelapse přichází teď a uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Tak, hoši, vypadá to, že jsme teda se dostali na ten první kopec, já teda vůbec nevím, jak to půjde dál, jo. Já doufám, že to nějakým způsobem prostě tu cestu přežijem, no. Tak, já si teda zapnu navigaci, já teda jsem si sice zakoupil tu Omni Navigation, ale bohužel na Omni Navigation není tahle mapka, takže nemůžu tady Omni Navigation použít. Tak, jak to vypadá, tak teda to bude docela dost zajímavá jízda. A dost hodně to klouže, takže ve finále já budu muset jet strašně pomalu. Jo, ten první kopec, tyjo, mě dal tak moc zabrat, to je teda fakt hustý. No teda klouže to brutálně. A i při tom brždění, to je prostě strašný. To jsem vůbec nečekal, že ten autobus tady s tím bude mít takový problém, teda. Budeme muset všude jet pomalu, naštěstí tady to vypadá, že jsou už tady docela široké silnice. Ale teda to jsem fakt nečekal. Tak, tady máme zastávku. No, dobržďovat do zastávky je teda docela voříšek dneska. No a když jsem se tam škrábal do toho kopce, tak jsem si aspoň nějak tak uvědomil, že nemám vlastně zaplý světla, tak jsem si je rovnou zapnul. To tady máme další zastávku takhle hned z kopce, takže budu muset brzdit už teď. To ABSko tam strašně furt problikává. Ale s tím zatáčením jsem třeba zatím úplně problém neměl, no, ale s tím bržděním je teda velký problém a s tím rozjezdem. Já třeba nechápu, že když jsem tam zvolil manuálně tu jedničku na té převodovce, takže to prostě nenechalo tu jedničku, že to pořád dál řadilo. To nějak jsem nepochopil, protože to by možná trošku pomohlo. Protože ten autobus vždycky nejvíc chcípl, když právě převodovka přeřadila na vyšší stupeň, že jo, logicky. Tak, to je teda, ou. Vůbec jsem nevěděl, že ta mapka je takhle kopcovitá, no. Tady teda fakt pomaličku, protože to je teda, tady je sešup dolů jako kráva. Tak, nechám ještě projet asi to další auto. OK, můžeme teda odbočit tady doprava. Musím si takhle docela dost nadjet. Ten prostor pro to zatočení tady teda moc není. Jak vidíte, tak máme i AI dopravu, situovanou do toho roku 97, takže všechno dneska hraje tak jako ve stylu 90, což je zajímavý. Tak, desítka rovně. Trošku mě teda vadí tady ta navigace, která tady je. Teď nevím, jestli to nebyla zastávka.
se jenom podívám. Jako asi ne. Ne, nebylo. Tyjo, a i rozjezd takhle na rovince je docela oříšek, no tyjo, to bude dobrý, no dneska. To bude fakt zajímavých 30 minut jízdy. Tak, všichni chcou nastoupit zadníma, což je dobrý. Tak, a já teď nevím, jestli nemám náhodou špatně ty zastávky. Vankoviča. Jo, dobrý, tak to by měla být ona. Takže jsem asi někde nezastavil, protože tu bočnu jsem nějak minul. Nevím, uvidíme. Tak, za chvilku budu muset asi vypnout topení, protože mám tady 15 stupňů. Lehce nad 15 stupňů už v tom autobuse, což za chvilku už asi bude stačit. No a je pravda, že jak tady budu otevírat dveře, tak samozřejmě ta teplota půjde zase rapidně dolů. Tím, že otevírám zadní dveře v oboje, tak samozřejmě ta teplota fakt půjde hodně dolů. Jo, jak vidíte, jako zatáčení je v pohodě. Já to nechci nějak pokoušet, ale vypadá to, že to zatáčení by tady mohlo být jako dobrý. Což je teda zajímavý, protože většinou to... Já když s tím takhle cuknu... Ale jo, jde to hodně do smyku. Klouže to ve všech směrech. To vole. Ale tohle je to pravý zimní počasí. To jsem přesně chtěl. Jak vidíte, tak ta mapka má prostě úplně krásný zimní textury. Takže to je úplná paráda. Jinak, co se týče mapy Havířov, vy jste se mě tam několikrát už na tu mapku ptali, tak bohužel mapu Havířov jsem nespustil. Dneska jsem to ještě ráno zkoušel a bohužel teda mě tam nechybí žádný objekty. Mám dostažený všechny AI autobusy, které jsou, nebo ty autobusy, které jsou potřebné pro AI dopravu. Takže všechno mám, ale bohužel ta mapka, já když ji zapnu, tak tam prostě není žádný objekt, nebo je tam teda pár takhle silnic a jinak kolem dokola nic. Prostě mě to bohužel fakt nejde spustit. Snažil jsem se už několikrát a bohužel. A to mě, jak MapTools program, tak i OmsiTools mě hlásí, že mě chybí 0 objektů, takže vážně nevím, co s tím udělat. Bohužel. Tak, tady máme lehký kopec, já teda doufám, že se tady zase rozjedem, protože tyjo, to teda ten rozjezd tady do toho kopce asi teď bude, to bude trošku bolet. Tak nevím, jestli tady pán nastupuje, ne, nastupuje předníma dveřma, OK. A jak se s tím autobusem fakt jezdí dobře, teda musím říct. Jo, jak jsem říkal, je to jeden z mých těch oblíbenějších modelů. A já vím, že fakt jako nevypadá vůbec nějak jako hezky. Už je prostě jde na něm vidět ten zub toho času, ale on pořád jede úplně famózně prostě. A mě tenkrát strašně bavila ta animace těch dveří, protože jak asi víte, tak všichni prostě i do dneška to dělá hodně autorů, co se týče autobusů. Tak prostě ty dveře se zavírají v oboje křídla stejně třeba, není tam vůbec žádná pěkná animace. A tady je to takový ozvláštněný, ty přední dveře jsou, že prostě se zavře nejdřív to první nebo to pravý křídlo a pak až to levý. Jo, je to takový, dává to prostě, je to víc takový reálný, no. A mě to strašně tenkrát bavilo, já vím, že to je strašná blbost, ale fakt mě to bavilo. Tak, zastávku. Tak, takhle, teď ji máme dobře. Ta byla na znamení, takže můžeme vyrazit. Je teda pravda, že já vůbec nevím, co je tady, jaký tlačítko je tady na znamení. Já bych měl takhle zkusit teďka jenom tady zmáčknout tlačítko. Jo, dobrý, takže je tam tady tohle, tady to červený háčko.
OK. Tak aspoň budu vědět. Tak, tady vypadá, že měla být nějaká zastávka, nebo nejspíš bývala, ale je asi zrušená, protože tady po ní zbyl jenom ten ostrůvek vykrojený. Tak, lehce jsme dohnali zpoždění, ale fakt jenom lehce, protože jsme měli nějakých 7 minut. Já už teda jsem vypl topení, protože už to asi stačí. Když tak opak zase asi budu muset zapnout, ale 17 stupňů je asi jako dostatečná teplota pro to, aby se cestující cítili jako doma. Ale ta teplota teda klesá, no, teďka zase rychle, tyjo. No, uvidíme. Budeme to asi muset za chvilku zase zapnout. Tak, je to tady skopečka, takže opět zpomaluju. Dostatečně dopředu. Počkat, mám tady zastávku. Jo? Dobrý. Tak, je to v pořádku. Přehodím zastávku. Jak jste si teda už mohli určitě všimnout, tak bohužel teda žádný hlášení tady není, nebo aspoň teda mě nefunguje, jo, ale já si myslím, že tady žádný hlášení není k té mapce. I když je to divný, protože většina polských map má teda hlášení, takže je možný, že jsem to akorát třeba vůbec jako nějak, já jsem to vlastně jako neřešil, jo, ale je možný, že třeba tahle mapka má nějaký hlášení, akorát prostě jsem blbec a neřešil jsem to, no, takže nechci tady nějak kecat. Ale většina těch polských map má právě nějaký hlášení. Ti Poláci jsou tady na to hlášení docela ujetí, mně přijde, protože fakt i ta nejmenší nějaká polská mapa má prostě to hlášení. Nevím, jestli třeba oni to mají nějakým způsobem, že to jde jako lehce. Že to jde lehce sehnat u nich od nějakých společností. Protože u nás ty mapky moc jako to hlášení nemají. Tak, linka 10 je teda rovně. Já teda bohužel vůbec nevím, jak ty pruhy tady jsou teďka situovaný, ale jo, už to nějakým způsobem vidím. Linka 10 rovně. Jinak tahle mapa má fakt hodně linek. Teď vám přesně řeknu kolik, ale myslím si, že tam bylo minimálně 6-7 linek, což teda je docela, tak tady můžeme jenom vidět, že jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jo, takže minimálně tady nějakých 9 linek tady je, což teda je fakt pěkný číslo, pěkný počet linek. A mapka vypadá, no tak posuďte sami, jo, není to nic extra, ale nepoznávám tady upřímně nějaký objekty nebo nějaký baráky z toho základního Berlína. Jo, to je jenom na Ačko a Cčko, ok. No nebo ne, počkat, já se jen podívám, to je jenom Ačko, Cčko. Jo, tak dobrý. No a teď nevím, kudy jedu, dobrý, jedu rovně. Sorry za zmatky. Nepoznávám tady moc jako objekty z toho základního Berlína, takže upřímně nevím, jestli ty objekty jsou tady všechny reální, nebo teda aspoň dělaný přesně tady pro tu mapku. Ale vypadá to fakt dobře, jak můžete vidět, hezky vymodelovaný baráčky, nejsou to jenom takový ty kostky, ale jsou tady nějakým způsobem i vymodelovaný okna, balkonky a tak dále, že to je víc takový 3D, takže to je fakt pěkný a jak vidíte, jsou takhle vypadají všechny ty baráky, takže to je fakt hodně pěkný, musím říct. Jak ty ulice tak jako jsou prázdnější, ona ta mapka už je starší, myslím si, že před nějakýma pár rokama se aktualizovala na nejnovější verzi právě na tu 6.1. Takže
Takže ona se teda pravidelně aktualizuje, nebo aktualizovala aspoň za tu dobu, co je v té, co je ve vývoji ta mapka. Ale není nějak jako brutálně detailní. Já si myslím, že tady u téhle mapky se spíš autor snažil o to, aby byla co největší. To znamená, aby tady byl co největší počet linek. A myslím si, že toho jako docílil. Protože nějakých 9 linek, co jsme napočítali jenom tady na křižovatce, když tam byly ty rozcestníky, tak to je docela dobrý číslo, no. A když si tady nastavíte právě ty 90ky, vezmete si tady nějaký 90kový autobus, jo, z 90. let, nějaký autobus, třeba i Icarus by se semka krásně hodil. Tak si myslím, že tady tu atmosféru těch polských 90. budete krásně úplně nasávat a hltat, protože to fakt vypadá dobře. A i tady v tom zimním období to vypadá úplně krásně. Sem tam tady máme nějaký nerovnosti na silnici, což taky vždycky oceňuju, protože aspoň to není jenom hladký asfalt, protože hladký rovný asfalt není skoro nikde. Takže to je taky další takový reálný prvek vždycky. Ale je pravda, že od vydání OMSI 2, tak už nějaký ty nerovnosti na silnici bývají skoro na každé mapce, no. Tak, tady asi to nedobrzdím k tomu ostrůvku. Je strašně dobrý, že se nikdo nehrne do těch předních dveří, takže nemusím furt otevírat a neuniká mě tady teplo. Já teda asi zase zapnu to topení. Teplota nám klesla na necelých 14 stupňů, takže ten autobus zase trošku vytopíme. Teď jsem trošku zapomněl i přepínat zastávky. Jak jsem zvyklý už na ty automatické systémy, tak tohle prostě mě dělá trošku problém. Tak, já si ho přepnu, protože to tam nemám. Tak, dobrý. Teď už to mám správně. Zastávku máme hned před sebou. A teď se tady na té zastávce schválně podívám. Kolik zastávek nám ještě tak zbývá? Schválně mě to zajímá, já si myslím, že jsme tak v půlce. Tak, mám tady někde... Jo, tohle nechcu. Tady by mohla být... To by mohla být brzda. Jo, tady zastávková brzda, paráda. Tak to budu třeba občas používat. Já teda jenom zavřu ty dveře. A jsme na zastávce Xiazeca. Tak. A tu zastávku máme tady. Jo, takže jsme skoro přesně v půlce, takže tak nějak jsem to očekával. Tak, můžeme teda balit. Tady máme lehký stoupání, takže opatrně na ten plyn. Samozřejmě v takových situacích se vyplácí ten plyn nemačkat úplně na podlahu, abyste se prostě do toho kopce rozjeli. Na druhou stranu, tam na tom prvním kopci, když jsme vyjížděli z konečné, tak jsme mohli dělat cokoliv a stejně to jako nepomáhalo. Tam jsem se fakt snažil ten plyn mačkat úplně lehounce a fakt to vůbec nepomáhalo. No hoši, tak tady si nejsem jistý, protože jestli tohle je naše další zastávka, což je, tak teda to budu mít co dělat, no. No, tak uvidíme. Já teda se budu snažit zajet co nejvíc nahoru, protože tady už zase to stoupání mizí. A někdo chtěl, mám pocit, vystupovat, že no. Tak, a děj se vůle boží. Tak, kontrola trakce už tam tiká. Ale fakt jako mám úplně lehou linkou nohu na plynu.
a nějakým způsobem jsem se vyškrábal, no tak dobrý. Tak tady to šlo, tak to nebylo tak strašný, jak jsem to čekal. No a jinak tady tuhle mapku a tady ten autobus jsem si vybral proto, abych vám teďka tady prezentoval nějaký free mapky a autobusy, protože jak moc dobře víte, tak v minulosti jsem pořád na video bral nějaký placený, ať už autobusy nebo mapy, tak jsem si říkal, že by bylo fér vám taky občas přinést nějaký neplacený modifikace, což teda tohle je prostě neplacená modifikace. Máte docela, bych řekl, takovou obstojnou mapku a sice starý, ale obstojně fungující autobus, bych řekl. Jo, že tady tenhle autobus jako vůbec neurazí. Ale ani nenadchne, jo, je to, však vidíte sami. Ale dá se s ním prostě krásně jezdit. Co jsem se tak díval na Marvyho stránku omstrypainty.cz, tak na těch jeho stránkách tam je i jeden repaint na tady ten neoplán. A je to na kojetice, takže jako taky může být zajímavý, kdo by chtěl v rámci nějaké historické jízdy vytáhnout tady tenhle neoplán N416 na kojetice, tak to může být taky zajímavý teda, zajímavá kombinace. Tak, jo, teď jsem si zapl zastávkou brzdu a opět jsem nepřepínal zastávky, takže to budu muset tady teďka napravit. Tak, tady máme stopku, takže budeme muset zastavit. Samozřejmě tak, jak mě to učili v autoškole. Jo, vozidlo musí stát prostě, nesmíte nějakým způsobem popojíždět. No, moc teda doprava tam vidět nejde, tady přes tu hranu té kabiny, co se dá dělat. Dokonce nějaký fanoušek, myslím, že to byl přímo Radim, náš dispečer, tak mi tam radil nějakou modifikaci, nebo nějaký DLCčko, který je oficiálně dostupný na Steamu. Mohl bych taky zabrzdit. A to DLCčko normálně dělá to, že vy si pak můžete nastavit, přímo ve hře si můžete nastavovat jako pohled, jo, to znamená, že takhle si jako můžete nastavit sedačku, že tam byla nějaká funkce právě nastavení jakoby té kamery, což to je úplně mazec. Jak kdybyste si posouvali prostě sedačku a mohli jste si to posouvat takhle nativně prostě přes aplikaci přímo ve hře, jo, což to je brutal. Ono to je samozřejmě to, ta pozice té sedačky jde jakoby, tady to je defaultní, toho nastavení, prostě tady toho pohledu, tak to jde nějakým způsobem změnit ve skriptech, jo, ale je to složitý, ale takhle, když to můžete dělat přímo v té hře, já teď nevím, jak to DLCčko se jmenovalo, ale teda bylo to hodně zajímavý, fakt jsem na to čuměl, říkám, tyjo, to jsem ještě neviděl. Je to nějaký podobný addon, něco jak Omni Navigation, taky to máte prostě v té hře takhle přímo na ploše a můžete si s tím hrát prostě a jdou tam měnit jako různé věci, ale nejzajímavější mě právě přišla ta poloha té sedačky, protože kolikrát v autobusech prostě je problém, že nevidíte třeba takhle doprava, což vy si teďka vlastně díky tomu DLCčku můžete upravit, jo, takže to je to, o tom jsem přemýšlel, ale myslím si, že to chtěli nějakých 10 euro, což mě teda přišlo teďka zbytečný, takže asi tak. Tak, můžeme teda vyrazit. Zapomněl jsem si opět zkontrolovat to přepínání těch zastávek, takže to budu muset udělat na další zastávce. Jo, ještě že jedeme jako linka 10 rovně, a ne tady doprava, protože to vypadá na docela prudký stoupání. No, docela jo teda.
Ty jo. Ještě, že jedem tady. Ale já si myslím, že ono ještě na nějaký prudší stoupání přijde, což teda... Doufám, že ne, ale uvidíme. Tak, tahle zastávka je teda opět na znamení, ale... Zatím na všech zastávkách skoro mě někdo nastupoval nebo vystupoval. Tak, tady se to opět trošku... Trošku to stoupá nahoru, takže uvidíme. Já jsem si chtěl zkontrolovat tu zastávku. My tady máme zastávku, tyjo, máme pěkně teda zasviněný autobus. Nepodle glosí železná. Něco takového. Tak, já to teda přepnu. To bude asi tohle. Železná a na žendáně. Tak, lehká noha na plynu. Už to tam zase cvaká. Ta kontrola trakce. Teď to dokonce úplně ubralo výkon, ale tady to ještě není tak prudký, že by to... No dobrý, teď se to chytlo. Teď můžu i lehce přidat plyn. Tak, přepnu teda zastávku. Máme 9 minut zpoždění, jo. Bohužel teda to zpoždění tady je dost krutý teďka vzhledem k těm podmínkám, takže... Takže jako bohužel. Tak, tady máme opět zastávku v kopci, tyjo, no. Co se dá dělat? No, tohle za chvilku bude realita i českých měst, že jo? Ta zima se nám blíží. Ještě teda třeba tady v Brně vůbec samozřejmě nesněžilo, ještě asi trošku brzo na sníh, ale já si myslím, že každým týdnem to už teďka jako přijde, no. Tak, ale teďka se s tím ten autobus trošku pere. Ale dobrý. Uf, vypadá to, jest to chytlo. Tak a my se teda pomalu, ale jistě blížíme do konce naší cesty. Protože před nějakou dobou jsme se dívali a byli jsme tak v půlce. A já si myslím, že teďka už to bude za chvilku končit tady ta trasa. A trošku mě teďka tady znepokojuje to, že teďka vyjíždíme mimo město. Tyjo, za náma je kolona jak blázen. Že bohužel tady není kde je jako pustit ty auta, ale co se dá dělat. Vyjíždíme mimo město, takže doufám, že teď nepotkáme nějaký kopec, tyjo. Tak, schválně se podívám, kde jsem. Tak, podíváme se na jízdní řád. No, už máme jenom dvě zastávky, ještě budou a pak už bude konečná, takže... Jo, už jsme skoro na koncu. Tak, odbrzdit. Pomaličku na plyn opět. Ale musím říct, že jsem vybral i docela dobrou trasu. Já jsem se nějak díval na ty linky a díval jsem se vždycky na nějaký videa se dívám a vyberu to, co mě přijde nejzajímavější. A tohle mě teda přišlo hodně zajímavý a akorát jsem teda fakt nečekal, že na začátku budeme mít takový problém, no. Tak co se dá dělat, ale nějakým způsobem jsme to dali, no, tak musel jsem se tam sice na třikrát rozjet. Jenom tam jsem vybudoval zpoždění nějakých 6,5 minuty, že jo. Teď máme skoro 10 minut.
docela zajímavý, jak se nám špíní to sklo, že vlastně ta trajektorie toho těch stěračů, tak vlastně to sklo tam špinavý není. A i když si takhle ostříknem, tak to sklo se nám vlastně nevyčistí samozřejmě logicky celý. No hold, prostě teď už bude všechno. A to úplně nesnáším, a i to auto, když mám, že jo, oktávku, tak ty úplně nesnáším v zimě, když je to špinavý, že jo, tam jsou všude nánosy toho sněhu v podběhách a tak dále. A prostě ty jo, na vapku samozřejmě v zimě úplně nejezdím. Je to úplně hrozný, nesnáším vždycky, jak je auto v zimě špinavý. Tak, tohle by měla být naše předposlední zastávka. A já se podívám. Podgorská, no. To je naše předposlední zastávka. Takže příští zastávka už je naše konečná. Tak. Tady na tom baráku můžete vidět, jak do kopce jedem, docela dost. Jo, teď se to teda hodně pralo. Já už vypnu topení, máme 18 stupňů a za chvilku stejně jsme už na konečné. Tak to tam nebudu mít zaplý. Tak ještě si tady vypnu, já teda nevím přesně, jak se tady zapínalo topení, takže jsem nějak tak jsem prostě tady pomačkal všechno. Zapl jsem si tady i vyhřívanou sedačku, tu si možná ještě nechám. Tu si ještě nechám zaplou. Ať to hezky hřeje. Tak, teď tady máme teda stoupání docela velký. Tady zatáčka, docela prudká, tyjo, tak pozor. OK, a tady máme už takhle hned teda konečnou. Dobře. Jsem teda nečekal takhle. A i taková smyčka. Tak, nějak rozumně tady zatočit, ať nesrazím úplně všechno okolo sebe, ale tady to nevytočím, takže budu muset ještě jenom takhle zpátečku. Tak. Asi já bych řekl, že dobrý. Tak, takhle to můžu nechat, takže neutral, dám si takhle narovno volant. Tak, neutral jsem dal, můžu teda vypustit lidi. Tak, vypneme světla. Zabrzdím to. A můžu takhle asi vypnout motor. Tak, zadní dveře zavřu a to by teda asi bylo všechno a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa z mapky Valbřich s Neoplanem všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud byste chtěli více takových... Jo, díky. Pokud byste chtěli více takových videí, kde odprezentuju nějaký třeba starší modely, ale jsou to zadarmo modely a třeba i starší mapky, které jsou taky zdarma ke stažení, tak mě to dejte vědět do komentářů. A ještě jednou bych chtěl teda poděkovat všem našim členům. Myslím si, že... Jo, teď mě tady budu fakt projíždět auta. Myslím si, že to je super. Nedávno přibyl do naší skupiny další dispečer, takže za to jsem fakt rád. Takže ještě jednou moc děkuju, vážím si toho a je to prostě super. Jinak 1. prosince buďte ready, v 18 hodin vyjde takový speciálnější video, tak ať vám neunikne, takže doufám, že budete všichni sledovat. Tak jo, takže ještě jednou moc díky za sledování, já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.